V naší reportáži vám přinášíme přehled stěžejních investičních projektů obce Tvrdonice za uplynulý rok 2016. Se starostou Zdeňkem Tesaříkem jsme se počátkem jara sešli, aby nás provedl obcí a blíže nás s investicemi seznámil. Bez pochyby pro Tvrdonice jedno z nejtypičtějších míst je přírodní amfiteátr, který primárně slouží jako zázemí pro národopisné slavnosti a kde se dále pořádají koncerty a další společenské události. Nyní se nacházíme v přírodním amfiteátru ve Tvrdonicích, který byl postaven pro folklorní činnost pro tvrdonské národopisné slavnosti. My jsme postupně času tento amfiteátr modernizovali, aby jsme ho zpřístupnili i na ostatní akce, takže není to dneska jenom o folkloru, ale i ostatních kulturních akcích od letního kina, pořádání koncertů. Za mnou je budova hlavní, Slovácká chalupa, kterou jsme postupně opravovali a neustále teda opravujeme. Je vidět nová střecha, kterou jsme opravili před 2 lety zase za přispění Jihomoravského kraje, protože chceme to udržovat zhruba, sice to není památkově chráněný objekt, ale chceme to udržovat a rekonstruovat ve stavu, který byl původně, takže i ty střešní krytiny okna volíme vlastně do toho původního stylu. My už jsme tady do toho přírodního amfiteátru, nejenom do té Slovácké chalupy, ale postupně za přispění sponzorů a dotačních titulů investovali zhruba kolem 4,5 milionů korun. Jednou z posledních investic v tomto přírodním areálu byla oprava střechy Slovácké chalupy. Náklady na rekonstrukci činily 640 tisíc korun. Je vidět, že je kompletně vyměněná ta střešní krytina, takže volili jsme tu bobrovku, která původně tady byla, ale už vlivem času docházelo už protékání a zatékání do této budovy, takže kompletně celou střešní krytinu. Zhruba jsme se pohybovali v nějakých 500 000 částkách. Tady ta střešní krytina se dělala ve spolupráci s Jihomoravským krajem, takže tam to bylo 50-50. Ostatní záležitosti, které jsou zakrytí, hlediště, jeviště, tady nám přispělo hodně RV, dneska Innogy, takže tady se pohybujeme zhruba vždycky v té 50% spoluúčasti. Z přírodního amfiteátru jsme se poté přesunuli před budovu místní mateřské školy, která v loňském roce prošla rozsáhlými opravami. Náklady na novou střechu činily 457 tisíc korun, oprava parkoviště pak stála 436 tisíc korun. Dneska se nacházíme u místní mateřské školky, kde jsme ve spolupráci s Jihomoravským krajem opravili střechu na základní školce a z vlastních finančních prostředků jsme opravovali tady parkoviště před mateřskou školkou. Podařilo se nám získat dotaci z Jihomoravského kraje, jelikož tady ta přední část mateřské školky, kde sídlí i místní knihovna, tak ta původní krytina, která tam byla plechová, vlastně docházelo k zatékání. Tím, že my jsme měli opravené už i ty třídy, tak se nám tam bohužel tvořily mapy z vody, takže už muselo k této opravě jsme museli přistoupit. Tyto opravy proběhly všechny koncem vlastně loňského roku, střecha přes prázdniny, aby jsme neohrožili eventuálně bezpečnost dětí. Parkoviště se provádělo v průběhu podzimních prací. Nový kabát v podobě dětského hřiště dostali také venkovní prostory školky. A tato rekonstrukce stála 1 milion 128 tisíc korun. Předškoláci se tak mohou radovat z nových herních prvků, jež zdobí dětské hřiště. Stojíme opět u místní mateřské školky v její zahradní části. Tady jsme ve spolupráci s mateřskou školkou přistoupili k výbavě nových herních dětských prvků. Část je vidět za námi, máme ještě jednu část z druhé strany školky, tak tam je další zbytek toho vybavení. Proč jste k opravám přistoupili? Tak měli jsme tady pouze jednu prolézačku a jedno pískoviště, tak jsme se rozhodli se školkou, že ať nemusí využívat pouze hřiště dětské, které v další části obce, tak jsme chtěli i tady pro ty děti přímo u školky vybudovat poznávací přírodní hřiště. A v jakém časovém horizontu došlo k úpravám? Taktéž se to dělalo vlastně v loňském roce. Je tam naše spoluúčast, protože se to dělalo zase z dotačních peněz, takže my jsme pouze tam něco přidávali. 3 miliony 166 tisíc korun. To je rozpočet první etapy další zásadní investice obce, a to vybudování nových chodníků a přechodů na ulici Slovácká.
Tady jsme vybudovali nový chodník a přechody, které jsou součástí obce tady na ulici Slovácká směrem k místnímu hřbitovu. Jelikož jsme na jedné části neměli chodníky, tak jsme přistoupili k tomu, že jsme za pomocí dotací zbudovali vlastně obě dvě tyto části v obci. Je tady kompletně předělané chodníky, na které jsme dostali dotaci. Zároveň jsme občanům nabídli možnost si zbudovat nové příjezdové vjezdy k rodinným domkům. Ty samozřejmě jsme hradili my ve spolupráci s občany. Tato akce se prováděla v jarních měsících, v současnosti je to kompletně teda celé hotové a akce je ukončena.